Čaute lidi, já jsem u nového videa, dneska si zahrajeme Ranked Rival ze Zixi.cz a dozvíte se všechno v průběhu videa, tak tím čus. A jo, my hrajem. Jo, vypadl čekám. To, co vidím. Ale jako ten, jako aim nestojí úplně za nic, no. Jo, stojí, kámo, tak se dneska víc. Tak moc tady vidět, no. To mohl by se už třeba zabít. Dobré, mohl, to se nehnutě. Dělej. Je. A tam je další. Švískej. Kamo, co je to za aim? No, double kill. Ok, kamo. Zixi, ty jsi fakt špatný. Ok, já si beru nějaké ty zbraně tady. Jdem tě potáhat, Milan. Já tebe potahám. Jsem tě potahal. Dobré, tak... Pušnu si medkit, že jo? Jo, nech je všechny na mě, že? Proč ne? Super. Mají málo, hele, mají hodně málo. No. Mají extrémně málo. Pokud to nedáš, tak se gay fakt. Mám málo. No. Potaháme, Říkám, klasika. No, však si dá jenom 100 damage. Klasika, kámo. Jo. Proto mám 2 asistence, že? To má to stejné skiny, mi se to plete. A jo? Ale má hlavu jinačí. Ty nemáš žádnou, Milan. Dead? Au. Easy. No, zase asist. No, zas potahá, ne guys. 5 killů, kámo. Easy. Dobré, kámo, já mám 4 asistence, hej. Milan, udělej něco, aspoň zkus ho zabít, aspoň jednou. Snažím se. A... V pohodě. Jo, to bys ho nesměl vyžrat, hele. Jako ty bys ještě chcípnul maximálně, jo? Zase ne, potahá, já bych ne? ho zabil. No, Jo. potaháne jsem, vidíš, kdo je první, vidíš? Potaháne. On více killů, jak ty. Klasická vyžírka Zixi. 7 killů. Jo. Dám. 2, 1, ano! Já zabanu. Village. To je špatná. To je všude dobrá. Ne, proč to jo, to nechci si dobré. Vysvětlíš mi, proč si banu sniperku, zase. Ty mi prostě zbaneš můj nejlepší zbraň, ty mi prostě banuješ pořád. Já nevím. Bude si vyslat, že máš flame. To bylo z lásky prostě jenom. Jo. Jestli tohle bylo z lásky, tak bych chtěl vidět pak, jak se bude cítit tvoje holka, hej. Je u mě? Jo. Já jsem... Jo, zabijeme vlaštovkama. Já jsem to skočil do vojdu. V pohodě, vlaštovka mě zabil, v klidu. On ne, to jsou ty daggers, on má jenom s tím. To jsou super dobré. Pušuje sama. Jo, dostal jsem freeze, kdyby něco. Jo. Jsem dead. Milan, rob co si. Dobré. Tak ten má stejné zbraně jak ty, to se lehce říká. Musíš ho prostě, to je na V1 proti tvé jako replice, hej. Já jsem lepší replika. Všude, peníze nejlepší. Spal jsem do vojdu, hele. Kde? Dostal? Kam on má jedno. Jedno neměl, hele. Jako měl, no. Jako ne, no. Mi nefunguje kosa! To Milan, to nefunguje nic, to nefunguje prostě ani nahrávání, nic. No, přesně tak. Jo, dostal... By the way, break freeze. Pojď, střílej. Jsem cool. Jo, víš, že ty můžeš na ten ESAP, a kdyby si nesebral mi tu sniperku, tak já bych se tam rád dostal, víš, na ten ESAP. Spacha na sebevraždě. To neměl smysl, neměl to smysl. Víš, že kdyby si nebanul mi tu sniperku, tak já bych se mohl dostat na ten ESAP. A ty jsem se nedostal, ty bys chcípnul, když tam došel. Dostal, s tou kosou. Nevěřím ti. Tak se ukažte vy srabotky. U mě dostal jeden. Jo, já jim jdu tam.
Já se tam naběhnu, Dead? je tam naběhnu. U mě? Jo, zas freeze, kámo, bav se. No, zabil jsem ho. Easy, kámo, to je můj kill, jo, kdyby něco, ale to nevadí. Jo, proto jsem ho V zabil klidu, já. v klidu, na to je můj kill, v klidu. Jo. Čilujeme. Skočíme a rush. Hero má úplně stejné zbraně, co ty, prostě. To je dobře. No i když jako asi ne úplně, no. Ale věděl, co koupit, no. Jo, dostal jsem ti to poradil já, co koupit. Jak, že věděl, co koupit, dostal jsem ti to řekl já, co koupit. Jsem cooked? Nejseš. Little bit. Kdo jsi taky koupil. Ne, nekoupil, to je tryhard jenom. Je jaká zbraň, kterou jsi nekoupil a koupil si ji za ty... Jo, všechny mě, klíče? já jsem to dostal od Rivals, mě mají strašně rádi, Jo. víš, já sponzoruju. Jo. Jsem sponzor, Aha. jako chápeš, Aha, jo. něco takového. On bude tady nahoře. Mám pocit, že jo, no. Tam. Um, Jo, a proto jdeš vzad, proto mu otočíš se zády, že? ne, protože třeba úplně jde jiné, třeba, Tam. víš. Tam, Kamu říct, dole. kde je? tam dole, Jak tam dole? ne tam dole, tam, za ty... Dobre, tam je. Komo, Je to seru. komo, on se prostě odpálí. A teď login, teď dáme comeback. Ne, já se tu zabít do vojdu. Čau. Je u mě? Dostal jsem free, jsem dead, jo? Jo. Nejseš, já Dead. jsem tě zachránil. Můj kill, Tě zachránil. klasika potahaná. On je dole. Je dole. Ale co tu vymýšlíš, bro? Jo, zas freeze. Nice, no Abych ho jo, Milan zabil. zas potahal, kámo, nemusí se bát, já tahám. Jo. No. Vadí. Hele, prostě je to comeback. Je to jasný. Comeback is real. Je u mě? Comeback is real. To zvládne. Já jsem zabil toho Dead. druhého. Dobré, já jsem zabil, ten druhý má hodně málo, jsem mu bral casto. Jdu na něho. Dead. No, Kamo, teďka je ten comeback jako real, reálně je teď Jako musí jo, vyhrát, hele. tohle musí vyhrát a comeback is Sudebe. real. Student Dead není úplně jako dobrý, no, ale jako jestli to vyhráme, tak to bude nejlepší comeback. For. Jako trochu jsem dostal. Jeden dole. Tam jsem medkit, jo? Někde je ten druhej. Jo. On se taky koupil tvoje zbraně, hej? A tady jediný, který hraje for free. No nic. Jo, mě zabublinkoval zas. Oni nejde nahoře, jo, mimochodem. Jdu. Dobré, Win. mám měl málo. Jsem Here fakt we go. vybral. Comeback. Here we go. Comeback. Comeback byl dokončen a vyhráli jsme easy. Let's go, easy. Easy. Nice. Kámo, te jsem Další. potáhal jako co je, kámo, jako fakt, jsi hodně no skill, no. Já třeba jsem jakoby skill, Jo. no, ty se mi podíváš. Jo. Free to play, žádný pay to win. Ne. Vůbec. Jo, mají ty štíty zase. Jsme měli pát. Jo, dostal jsem free typy něco. Dobré, Borec má málo. Já začnu tyhle taktiky, kámo. Jo, mi zabil. Bacha, má málo. Jo, já snad ne, asi ne. Jo, tak to jsem 100% dead. Aha, on má bacha, takže už víme, mají shotgunu a ten druhý má RPGčku. To se To je nepamatuju, jenom bohužel. střelací, jsou to jenom střelací. Dobře, A taktika. jeden má golden a jeden má bronze. Můžu tady čekat a prostě budu ní střílet. Taktika, kámo. Nice. Ne, on mi rozpušuje, kámo, ne. Já jim taky můžu. Já taky, no. Jo, odpal si mě. Jo, zabil jsem ho, bacha, zada. Dostal, kámo. Oh, dostal. Kámo. Beru trošku ta pumpa, to je. Dej tap a uvidíš to. Je to jako náhoda. Dejme tomu. Ne. Já mám to skill.
Nice, jde dole. Ne. Všem. Ne, on má štít. Počkej, kdyby se to održel od stěn. On je u stěny právě. No jako jo, no. Takže moje Dobré, fyzika není já asi ho nejlepší, ale... Já ho raším. Dobré, počkat, nahoní granát. Aha. Jo. Granát pomohl. Má jedno, kamo. Let's Nice, go. zabil jsem ho kosou. Tak jsem ho vypl tou kosou. Kamo. A ta kosa je jako dobrá na movement podle mě. Jako mě sedí třeba osobně. On je hodně OP na movement, to je asi Mě osobně jako sedí takhle. movement. Kamo. To musím vyhrát, kamo. Já bych jako rád bych dostal třeba aspoň gold. Jako za těch 10 her třeba. Nebo špatný jako. Super levej. Dobré, on mi vypnul, kam, já jsem neměl co dělat. Bacha, leva, jde zleva. Dobré, 2-2, to nevadí, ještě nic neřeší. On má daggers a RPGčku, kamo. Daggers jsou jako celkem dobré, ale RPGčku je, kamo, no skill, jako blázen. Ten nejvíce no skill zbraň prostě. Dostal? Má málo? Dostali? Dostal. Nice, zabil jsem ho. Kde? U mě. Nice, zabil jsem ho. Nice, kámo. Jako 5 killů, ale... Já mám jeden, jako kámo. Já mám 5 asistů, bav se, Milan, bav se. Trošku ty killy trošičku se začal vyžírat, a co už. Stává se. Dostal tam ten borec. Nice, ten druhý taky. Dobré, pomož. Máš ten štít zase. Tak mi pomůžeš? Kamo, on má fakt... Ten štít mě sere, kamo. Mě tež, On kamo. vždycky zautočí. To prostě nejde, kamo. Nejde, prostě on vždycky zautočí, když ten štít má prostě... Když já přebijím. Kamo, co to je za úhel? Musíš. Hezky. Má málo. Let's nice. go. Cold, je to cold, kamo. Tak kamo, match point, to dáme. Kolik to je? 4? Ještě dostanu. Jdem na to, kámo. Výpras. Jde tady z boku, jo? Skočil. U mě? U mě ne. Jak jsem dostal, vole, co mu je? Jako, what? Jo. Jako má jedno. Jako s tvým aimem to asi úplně jako nepůjde, no. Jo. To je ono. Ale jsou ještě 2, že? To je ono, no. Oni jsou oba u sebe. Dobré, má RPGčko, hajsu. Nice. Jo, tak ten jde dole, dobré. Ten Jako dej si nejlepší je medkit, který nemáš, no, bohužel. dole. No. Dej si medkit, dobrý medkit. Kde je ten medkit? Musíš ho vykraftit. Kde je? Jo. A jak, prosím tě? Ne, prostě vem si crafting table a vykrafti to. Říkáš mi recept? Já sám ho neznám. Vedle. Dostal? Makej. Pušni ho. Nemůžu, on má RPGčko, nemůžu jít na blízko. Můžeš dělat, co chceš. Hoď tam granát. Aha, on má daggery ještě, jsem zapomněl vlastně. GG, kámo, to musíme vyhrát. On je hrozný, ale no skill, on používá RPGčko a daggery, to vlastně, daggery jsou na dálku a RPGčko je na blízko, on prostě používá Jasně, dobré kámo. kombo, ale ne ani moc skill kombo právě. Jako daggery jsou celkem jako, když to tak jsou celkem skill. Když používáš daggery jako zvlášť bez RPGčka, ale s RPGčky jsou no skill. Prostě. U mě? Dead? Jo, tak kolem mě proletěla jeho raketa. Zdrhám. Bacha, zada. Kámo, je tak otravnej. Dostal hity, dostal. Bacha, si po mně teďkom. Dám se medkit, hele, v klidu. Jo. Dobré, já mám hrozně málo. Hážu granát. Kamo, to je fakt otravný, hej, to není možný. Fakt není možný, ani trošku. Dead, let's go, kamo, win. Jsem ušel prostě záda. Let's go, kamo. Nice, je to tam, yes. No jako potáhl se to, jako, co bys čekal, jako. Mám více killů, co Jako mám větší damage, no. Trošku Jdem, větší, no. Jdem, tak jdem ještě, ne? Nicméně, hoši, tohle byla poslední hra. K tomu co ještě asi tak říct. Jo, no. Takže, jako, víte, že prostě dobří v této hře,
ani zkušení hráči, který měl gold a určitě si zaplatil stejně jak Zixi si zaplatil prostě zbraně, tak prostě nás nedokážou porazit, protože my jsme nejlepší duo v Rivals a jestli byste chtěli někdo z nás dva vyzvat, tak pište dolů do komentářů svoje niky, my si vás přidáme a příští video bude s váma 2v2. Tak se mějte, odebírejte, dávejte lajky a zatím čus čus. Čau čau.